Ahoj, vítejte u mého dalšího dílu, tentokrát více speciálnějšího k 200 odběratelům. Tímto bych vám chtěl poděkovat, že mě odebíráte, sdílíte, doporučujete, lajkujete, píšete mi komentáře, píšete mi zprávy, dotazy, určitě mě pozbuzujete a do další 200 nebo většího počtu odběratelů bych vám chtěl říct, že bude pravidelně vycházet Mafie, Plane vs. Zombie a Minecraft. Určitě připravuju další hry, ale nevím, jak to všechno s nima bude, jestli na ně bude mít čas. Všechno ještě uvidíme. Ale tyhle ty tři budou vycházet pravidelně. Tedy Minecraft, Plane vs. Zombie a Mafie 1. Další takový, o co si píšete, tak je nějaká webová stránka. Nemám zatím, uvidím, jestli se k tomu dostanu, jak to všechno bude. Ale asi ji udělám a budu tam dávat nějaké aktuality, širší informace a podobně. Další, o co si píšete, tak jsou vlogy, unboxingy a Facebook. Vlogy... Nevím, jestli budu dělat, nevím, proč bych, co bych, jak bych. Prostě uvidím, jak to všechno bude, možná je nějaký vymyslím, budou, uvidíme. Unboxingy. Unboxingy budou, když bude co rozbalovat a když bude co rozbalovat, tak nějaký unboxing určitě bude. Facebook, nějakou facebookovou stránku udělám. Dám vám o tom vědět a můžete mi tam psát potom a další věci, jak vy už to všechno znáte. A budu tam dávat asi nový videa, které budou vycházet. Další, co je, tak je... Vás hlavně zajímají multiplayery, jestli bych si s vámi zahrál a podobně. Tak s váma bych si určitě zahrál. Ale problém je v tom, že... Já nemám moc času, takže bychom se museli domluvit na nějakou delší dobu dopředu, abych si udělal čas, vy byste měli čas, ale určitě se tomu nebráním. A co bych vám tak dalšího řekl? Určitě bych vám chtěl poděkovat, protože 200 odběratelů, to už je fakt super. A doufám, že u těch 200 odběratelů nezůstaneme a že to bude mnohem větší číslo později. Uvidíme. Ale i každopádně těch 200 odběratelů to už je strašně jakoby moc pro mě. Tímto bych vám chtěl poděkovat. Odebírejte mě dál, lajkujte, pište mi komentáře, zprávy. Na některé zprávy odpovídám, na některé neodpovídám, protože asi neočekáváte od některých zpráv, že bych vám odpověděl, protože mě tam píšete akorát, že video bylo super a takový. Tak to asi odpovídat nemá smysl. Děkuju vám za takové zprávy, pozbuzují mě a hrozně si jich cením. Další, co je, tak když napíšete k videu nějaké komentáře, tak do některých komentářů taky odpovídám, do některých neodpovídám, ale určitě si je čtu. Chodí mi ty komentáře i na mail, takže když tam neuvidíte ode mě žádnou odezvu, tak to neznamená, že jsem si je nepřečetl. A co bych vám ještě řekl, strašně moc vám děkuji. A mějte se asi hezky, uvidíme se u dalšího videa a možná u nějakého speciálního, třeba k 500 odběratelům. Uvidíme, tak se mějte hezky a ahoj!